Neziskovky. Hezký večer, milí posluchači. Dnes je pondělí opět krátce po 8. hodině a to znamená, že začíná pravidelný další díl pořadu Neziskovky. Dneska si představíme sdružení Tulipán. Organizace provozuje chráněnou dílnu a realizuje i celou řadu kulturních volnočasových aktivit. Se mnou ve studiu sedí pan Jaroslav Janda, zástupce ředitele organizace, společně se Šárkou Fajge a té vedoucí chráněných dílen. Hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer posluchačům. Hezký večer i vám. Měli jste dobrou cestu, vy jste přijeli k nám z Liberecka. Tak já byl dneska na školení, takže jsem v Praze už od rána. Tak po celodenní práci je to samozřejmě náročné, ale zvládli jsme to s dobrým cílem. A jsme tady a doprava byla dneska dobrá. Tak to jste měli štěstí, děkujeme, protože doprava v Praze je opravdu šílená. Tak pojďme k vaší organizaci. Představte nám ji, řekněte, čemu všemu se věnujete a co děláte. Tak to představení možná bude malinko delší. My toho děláme opravdu celou řadu. Začali jsme v roce 2004, takže už 15 let. A začalo to jako dobrovolnická organizace. Postupem času, jak jsme se rozvíjeli, ještě řeknu, začali jsme s keramickou dílnou. Tehdy byla taková doba, byly ty keramické dílny. Dnes už ta situace je jiná, posunuli jsme se, děláme spíše služby a to, co všechno nabízíme, úklidové práce, zahradnické práce, děláme i stěhování, kompletujeme pro automotiv, ale děláme i ty věci tradiční, jako je ruční papír, keramika, textilní doplňky, bytové doplňky. Je toho hodně. Mluvil jste o stěhování. Vy jste chráněná dílna pro handicapované. Jak handicapovaný stěhuje? Tak tou naší cílovou skupinou jsou osoby převážně s duševním onemocněním. Takže i duševně, nebo člověk se zdravotním handicapem, který spočívá v duševním onemocnění, tak může stěhovat. Děkuju. Máte k tomu něco, ne? Dobře. Co vlastně všechno vyrábíte v chráněné dílně? Tak já bych začala s tím, že bych představila nejdříve naše služby, protože my nabízíme, zaměřujeme se na služby zákazníkům, kdy ve velké míře nabízíme vlastně úklidové služby, které se zaměřují na pravidelné úklidy firem, domácností, generální úklidy, myjeme okna, čistíme koberce, strojem čistíme podlahy. To je vlastně tato technická sekce, ještě se umí udělat různé venkovní práce. Zahradnické práce, stříháme ploty. Ano, naši zaměstnanci plají, sekají, stříhají živý plot, vlastně velice se rozvíjí díky tomu. Děláme drobné terénní úpravy a již zmíněné stěhovací práce. Ale když se vrátím vlastně k těm chráněným dílnám, protože když si člověk představí neznalý jako tohohle ranku chráněné dílny, tak si představí handicapované osoby se zdravotním postižením, které sedí v dílně u stolečku, něco vyrábějí, kompletují, lepí obálky a tak dále. Za naši silnou stránku považujeme především naši originální užitkovou a dekorativní keramiku, kdy vyrábíme různé hrnky, misky, větší místa a talíře a mnoho dalších produktů. Já do toho možná Šárce skočím. Máme hezkou keramiku. Máme krásnou keramiku. Ale to není jenom o těch výrobcích. Za každým tím výrobkem my jako vlastně kolegové našich kolegů se zdravotním postižením vidíme příběh každého zaměstnance, který navzdory svému handicapu se snaží pracovat, tvořit, chodit pravidelně do práce. I to je pro ně vlastně velké úsilí. Rozvíjet své dovednosti, vidíme velké pokroky a překonávat každodenně své limity. Další naší oblastí je vlastně dílna ručního papíru, ze kterého následně tvoříme svatební oznámení, narozeninová přáníčka, ve velké míře také novoročenky, které od nás odebírá řada firem. A musíme se pochlubit, že jsme dělali i novoročenky pro Ministerstvo práce a sociálních věcí. A takovéto zakázky potom považujeme za velkou prestiž a velice si jich vážíme. A ještě teda máme jednu perličku, kdy jsme třeba šili v naší šicí dílně suvenýry v podobě koblížků, který byl vlastně nejoblíbenější hračkou dětí Klamgalasů
a tyto suvenýry se prodávají na Frýdlantském zámku. Děláme různé kompletační práce, balili jsme vánoční dárky v objemu několika tisíců. Připravujeme dárkové balíčky pro zákazníky velkých firm. Opravdu snažíme se zakázky vyhledávat a chopit se jich prostě jak nejlépe umíme. A já stejně to doplním, i když mě Šárka přerušila, protože mně se jedna věc líbí hodně. Pardon. A to je vlastně, to jsou takové naše misky, které jsou jako ovoce, takže máme rozřízlý meloun, rozřízlý citron. Je to taková prostě příjemná, dekorativní, ale i užitná keramika. Děláte toho opravdu mnoho. Kolik zaměstnáváte handicapovaných lidí? Tak v současné době zaměstnáváme 90 lidí se zdravotním postižením a vlastně oni tvoří zhruba 3/4 všech našich zaměstnanců. Vy poskytujete také náhradní plnění. Mohli byste posluchačům vysvětlit, co to vlastně náhradní plnění je? Tak náhradní plnění, vlastně tady existuje zákonná povinnost, že společnosti, které zaměstnávají více než 25 pracovníků, tak musí mít povinný 4% podíl osob se zdravotním znevýhodněním. A v okamžiku, kdy toto procento nenaplňují, tak musí buď odvádět státu finanční poplatek, anebo nakoupí služby právě od společností, jako jsme my. A vlastně tímto i my, to je taková vlastně výhoda těch společností, které zaměstnávají osoby se zdravotním znevýhodněním, že vlastně tuto povinnost pomáhají svými službami nebo prodejem svých výrobků společnostem splnit. Máte zájem o náhradní plnění ve sdružení Tulipán? Takhle určitě my nabízíme našim partnerům právě služby nebo i prodej výrobků formou náhradního plnění a je to vlastně i to nám pomáhá v získávání celé řady zakázek. Když zaměstnáváte handicapované, máte chráněné dílny, musí to pracoviště být nějak upravené a pokud ano, tak jak? Tak já bych na to odpověděla, protože opravdu ve velkém procentu zaměstnáváme osoby s duševním onemocněním. S tím, že máme některé zaměstnance s omezenou hybností, takže pro nás ideální stav je bezbariérové pracoviště. To se nám úplně teďka jakoby nedaří, protože fungujeme v provizorních prostorách, které budeme brzy opouštět. Ale co je vlastně takovým naším velkým snem, si nechat vyprojektovat a postavit vlastní objekt a tím vlastně to pracoviště udělat prostě pro ty naše lidi absolutně bezbariérové. Vy jste říkali, že zaměstnáváte lidi s duševním onemocněním, to znamená, že co člověk, tak to jiná duševní porucha. Jak se s těmi lidmi pracuje? Jak je těžké nebo není těžké je vlastně koordinovat? Tak já si vezmu zase slovo. Jsme? Opravdu, ono také člověk, který nastupuje třeba do tady toho, na tady ty pozice, jako třeba dělám já, vedoucí chráněných dílen, a není původní profesí speciální pedagog nebo člověk, který by měl takovéto odborné vzdělání, tak se musí leccos jakoby nastudovat o těch nemocech, ale každý ten člověk je osobnost, každý má jiný projev té své nemoci. U nás pracují lidé, kteří jsou stabilizovaní, kteří plně spolupracují s psychiatry, mají psychologickou péči. A bez toho by ani vlastně jakoby ten každodenní fungování a práci nezvládali. Víme, prostě jsou u některých našich kolegů se zdravotním postižením specifika, že vím, že prostě má poruchu autistického spektra, tak vím, že na ty změny, které nastávají asi v každé profesi, v každé firmě, ho musím náležitě zavčasu připravit. Ale také se nám teda několikrát stalo, což vlastně se taky snažíme bořit vlastně jako ty předsudky ve společnosti, kdy my pracujeme s osobami se schizofrenií a lidé vlastně z té v uvozovkách zdravé společnosti se nás ptali, a vy se nebojíte chodit do práce, že vás ty lidi napadnou nebo vám ublíží?
Ne, opravdu, prosím vás, se nebojíme chodit do práce, protože naši kolegové se schizofrení, kteří jsou zaléčení, jsou opravdu velice inteligentní, prostě fajn lidi, kteří mají běžné starosti jako každý z nás. Kolik hodin denně pracují vaši zaměstnanci? Tak většinou ty zaměstnanci pracují na zkrácený úvazek, takže máme zaměstnance, kteří pracují 2 hodiny, máme zaměstnance, kteří pracují 4 hodiny, máme i zaměstnance, kteří pracují 6 hodin. Skutečně to vychází buď to z té diagnózy, nebo vlastně i z potřeb společnosti, je to vždycky věcí dohody pracovní smlouvy. Děkuju. Máme první část pořadu Neziskovky za sebou, pustíme si písničku a v dalším vstupu budeme pokračovat. Poslouchejte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky na rádiu Applaus s Lenkou Roštokovou. Se mnou ve studiu dneska sedí pan Jaroslav Janda, zástupce ředitele Sdružení Tulipán, společně se Šárkou Fajge, která je vedoucí chráněných dílen. Ještě jednou hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Opustíme teďka na chvilku chráněné dílny. Pojďme se teď zaměřit na komunitní centrum. Tak komunitní centrum máme poblíž centra města, což je pro nás teda velice výhodná lokalizace. A co my nabízíme? Pro osoby se zdravotním znevýhodněním tu nabízíme celou řadu aktivit. Mají tu dluhové poradce, protože to bývá velice častý problém právě našich klientů, že v okamžiku ataky jsou schopni si napůjčovat peníze, pak když se z toho dostanou, tak velice, velice prožívají právě ty dluhy a může je to vlastně zase dostat dolů. Takže jsou tam dlouhý poradci, sociální pracovníci, kteří pomohou řešit různé dávky nebo pomoc v nouzi. Ale to není všechno. Máme tam psychology, psychiatry, děláme tam řadu volnočasových aktivit, od terapeutického cvičení přes kanisterapii, takže každý si tam může najít něco svého, něco pro sebe. V současné době máme zhruba 300 pravidelných klientů komunitního centra. Jak se vám to daří zorganizovat, protože 300 lidí je poměrně dost? Tak zase si nejde představit, že tam máme 300 lidí každý den. Vydáváme program, takže jednotliví naši klienti mohou si z těch nabízených aktivit vybrat právě tu svoji, právě to, co se jim líbí. Takže je to o tom, o volné vůli každého jednotlivého našeho zaměstnance nebo kohokoliv s handicapem, kdo chce přijít třeba mezi lidi, kteří řeší podobné problémy. Máme tam i vlastně takové sdílení, to znamená skupiny, kde buď je peer konzultant, což je osoba s danou zkušeností, řeknu s nějakou duševní nemocí, která umí předat vlastně tu svoji zkušenost dalším lidem, nebo jsou skupiny, kde se naši klienti pouze setkávají a vyměňují si své názory, jak na třeba práci, tak i na to, kde levněji nakoupit třeba salám. Děkuju. Vy kromě chráněných dílen a komunitního centra pořádáte taky Tulifest. O co se jedná? Tak je to vlastně jeden z našich projektů, je to taková kulturní akce, kterou pořádáme již 6. rokem. Ten Tulifest vznikl jako potřeba té zdravé populaci ukázat. Já říkám pořád zdravá populace v uvozovkách. Omlouvám se za to, jestli teda někoho tím naštvu, ale myslím si, že problematika duševního onemocnění, která bývá velice často získané, se týká v podstatě každého z nás. Ty poruchy můžou vzniknout vlastně vlivem stresu, nezdravého životního stylu a tak dále a spousta lidí si toto neuvědomuje. Proto říkám v uvozovkách zdravá populace. Nicméně, Tulifest vznikl před 6 lety, kdy jsme vymýšleli, jakým stylem vlastně té veřejnosti ukázat, kdo jsme, co děláme, co zdravotně postižení lidé umí. A napadlo nás jít cestou teda kulturní akce, kdy se jedná vlastně o soutěžní přehlídku začínajících hudebníků.
za prvé všech věkových skupin, takže to není omezeno. Za druhé s handicapem i bez, takže se tam už vlastně v tom programu soutěžní přehlídky prolínají jak zdraví, tak handicapovaní soutěžící. A my jim chceme poskytnout vlastně vystoupit na veřejnosti, na velkém pódiu a nechat se posoudit ten svůj výkon, tu svoji tvorbu pro to, která je tvořena profesionálními zpěváky a lidmi z hudební branže. Letos akce proběhne na Soukeném náměstí v Liberci 28. června, takže bychom rádi vlastně pozvali každého, kdo bude mít cestu do Liberce, velice rádi vás uvítáme. Bude to v odpoledních hodinách, od 1 hodiny zhruba do 7 hodin, do 19 hodin, program ještě trošičku ladíme, ale co už víme z toho bohatého doprovodného programu, tak vážným hostem bude pan Ondřej Ruml. Co my nabízíme, vlastně ještě bych doplnila těm našim soutěžícím, není to jenom o tom se nějakým stylem zviditelnit, nechat se tou porotou odborníku posoudit, prostě tady máš ještě rezervy, hele, tady seš na dobrý cestě, pokračuj, hraj, zpívej, ale také vlastně jednou z mnoha cen je natočení singlu v profesionálním studiu Brainstorm v Liberci. A dále máme zajištěné vystoupení na velikém festivalu Benátská a Léto Fest. A potom teda ještě na naší akci Týden s tulipanem, ale to je ještě na další povídání. Já nevím, jestli máme tolik času. A tam na těch vedlejších akcích, jako je třeba Benátská, ano, tak tam vystupují ty výherci z toho Tulifestu. Ano. Výherci vystupují na jednom z pódií, na té Benátské. Benátská je opravdu veliká akce, veliký festival, ale dostanou prostor vlastně v pátek odpoledne, kdy už tam jako je dost lidí. A je to vlastně veliká příležitost zase jakoby získat další pozornost. To je skvělý nápad. Mm. Děkuju. No ale vy, kromě toho teda, že pořádáte Tulifest, komunitní centrum a chráněné dílny, tak máte i seznamku. Ano. Pro koho je? Jak to funguje a jestli je o to zájem, mě zajímá. Vlastně tím že jakoby pracujeme s lidmi se zdravotním postižením dlouhá léta, tak vidíme, povídáme si s nimi, vidíme, jaké mají potřeby, vidíme, že jsou izolovaní, že potřebují pomoc třeba s nějakým jako seznámením, jo, bojí se, mají obavy. Původně vlastně seznamka vznikla jako portál k sobě blíž, ale ti lidé se chtěli prostě setkávat osobně a Jarda mi do toho vstoupí. Takhle, původně ta akce měla být organizovaná pouze pro lidi se zdravotním znevýhodněním, ale postupem času jsme zjistili, že to není ideální směr a proto jsme vlastně začali organizovat seznamku pro všechny. Napřed byla jedna skupina, pak se udělaly i vlastně věkové kategorie. Ta seznamka není jenom prostě prostor, kde si lidi stoupnou a mluví, ale má to svůj řád, svůj organizaci. Chceme, aby formou speed datingu lidi si o sobě něco řekli, vyměnili se a pak si třeba zakroužkovali, s kým mluvit chtějí, s kým ne, ale během toho běží i volný program. Takže je to taková akce, kde skutečně se může seznámit i široká veřejnost. Je to poměrně náročné na přípravu, protože pochopitelně, aby to trošku fungovalo, musíme mít vyvážený poměr mužů a žen, což není vždycky úplně jednoduchý zajistit. A jestli teda mohu, protože teďka vlastně aktuálně finišují přípravy a další termín naší seznamky bude teďka 25. května v libereckém Jimmy's klubu, je to divadelní klub vlastně v rámci divadla FX Šaldy. S tím, že jste všichni zváni a ještě teda, co bych jako ráda doplnila, že vlastně se této činnosti věnujeme už 8. rokem a za tu dobu již bylo, máme zpětnou vazbu od typnu si 25 párů, které se vlastně seznámily díky naší seznamce. Není to jenom ohledání partnerství, ale všeobecně prostě o tom najít si přátelé, prostě dostat se mezi lidi, kteří mají nějaké stejné potřeby a
Já bych to možná ještě doplnil, že to zahájila, že to zahájila naše kolegyně, která sama byla nezadaná. Takže si vlastně vymyslela takový svůj projekt. A už je zadaná? Už je zadaná. Díky naší seznamce. Skvělý. A vy jste mi odpověděla na otázku, protože já jsem se chtěla zeptat, kolik párům už se podařilo seznámit díky vaší seznamce. A jsou to páry handicapovaní nebo i zdraví, nebo... Oboje. A daří se třeba, že handicapovaný si najde zdravého partnera, nebo je to spíš o tom, že si tak jako hledá svý ke svému? Nemáte představu. Já tohle to asi vám nejsem schopná odpovědět. Tak jo, super. Děkuju moc. Blíží se čas, takže si dáme písničku a v další části se pobavíme o penězích. Posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou na Rádiu Aplaus. Posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou na Rádiu Aplaus. Dneska si představujeme Sdružení Tulipán. Organizace provozuje chráněnou dílnu a realizuje i celou řadu kulturních i volnočasových aktivit. My jsme si jich tady už hodně představili, o čem jsme se ale ještě nezmínili, je chráněné bydlení. Ano, já bych k tomu chtěla ještě vlastně říct, že je to další vlastně věc, která je velice žádaná jak od našich zaměstnanců, tak od jejich rodin, protože ti zaměstnanci nám samozřejmě dospívají, jejich rodiče stárnou a je problém vlastně, aby v nějakém komerčním nájmu fungovali. V tom chráněném bydlení oni mají vlastně podporu toho asistenta, kde se učí se osamostatnit, učí se různým dovednostem, ať začnu vlastně úklidem domácnosti, po plánování nějakých jako nákupů, učí se vařit a učí se vlastně jdou směrem k té samostatnosti. V současné době my máme 3 lůžka v Liberci v našem chráněném bytě a je skvělá zpráva, že vlastně budeme v příštím roce rozšiřovat tuto naši sociální službu o dalších 7 lůžek. A to oni všichni bydlí v jednom bytě? Každý má svůj pokoj, ale bydlí v jednom bytě, mají společnou kuchyň, společný obývací pokoj. A to, co jakoby ještě bych chtěl říct, že vlastně to chráněné bydlení, řekněme, takový jakoby startovací počin, že vlastně tím výsledkem by pak mělo být, že ten člověk se osamostatní, naučí se vařit, jakože už jsem viděl, že tam uvařili dobrý segedínský guláš, a pak vlastně může jít do normálního bydlení a osamostatnit se, řekněme úplně. Je to prostě takový startovací blok pro každého toho nově bydlícího. Takže oni se osamostatní a potom jdou bydlet sami, úplně mimo to chráněné bydlení. Přesně tak, takový je ten plán, taková je ta vstupní úvaha, co zatím stojí. Prostě naučit naše klienty tím základním kompetencím a pak je poslat na ten volný trh. S tím, že ta podpora vlastně, kterou můžou nadále čerpat třeba v tom komunitním centru, co se týče hospodaření s penězi a poradenstvím dalším, tak ta je jim stále jakoby otevřena. Děkuji za vysvětlení. Pojďme ještě na poslední moji otázku. Jak je to s financemi? Jak je těžké finančně ukočírovat Sdružení Tulipán? Tak pochopitelně finance, to je vždycky velká otázka v neziskové sféře. Můžu říct, že máme více zdrojové financování. Důležitou součástí pochopitelně jsou platby, ať už za naše výrobky, nebo za poskytované služby, ale nemůžeme vyžít jenom z těchto našich tržeb. Využíváme kompenzační příspěvek od úřadu práce a dalším neméně důležitým zdrojem jsou granty, a to jsou ať už granty z Evropské unie, z ministerstev, případně z magistrátu nebo krajského úřadu. Skvělý, děkuju. Čas se neúprosně blíží ke konci. Moje poslední otázka, kterou dávám vždy svým hostům, je něco, na co jsem se nezeptala a co byste chtěli říct? No tak možná dneska
My se účastníme vlastně jednoho projektu, kde bychom rádi získali grant, to je ČSOB pomáhá regionům, takže kdo by chtěl podpořit Sdružení Tulipán, má velkou možnost do dnešní půlnoce nás podpořit právě na internetové adrese csobpomaharegionum.cz a jsme Sdružení Tulipán z Liberce. A naše heslo Spolu rozkveteme. Proč heslo Spolu rozkveteme? Protože k tomu tulipánu to tak možná trošku patří. A vy? Tak já bych na závěr asi řekla, protože povídat bychom mohli o našem sdružení tady ještě dlouhé hodiny, že moc děkujeme za vaše pozvání, že jsme mohli za vámi přijet a něco málo o nás popovídat. A hlavně jsme chtěli poděkovat všem našim zákazníkům, partnerům, kteří si vlastně od nás byť koupí hrneček někde na trhu, nebo si od nás objednají sekání zahrady. I těm velkým firmám samozřejmě, ale pro nás prostě každá tato služba a nějaký ten výrobek, který můžeme udělat radost, tak to je to, proč to děláme, že chceme dokázat, že vlastně i lidi se zdravotním postižením jsou plnohodnotnými členy společnosti a lecos umí a jsou prostě super. Krásná tečka na závěr. Já moc děkuju, že jste přijali pozvání do pořadu neziskovky. Doufám, že tu nejste naposledy, protože je pravda, že jsme nestihli probrat ani 40% z toho, co všechno děláte. Je toho opravdu neuvěřitelné množství a klobouk dolů před vámi. Tak doufám, že se tu dneska neslyšíme naposledy. Přeji vám šťastnou cestu domů a někdy opět naslyšenou. Děkujeme a naslyšenou. Dobrý večer. A příští týden si představíme patron dětí, jak složité to mají rodiče nemocných dětí, s čím vším se musí potýkat a jak jim pomáhá organizace patron dětí, to se dozvíte, když si nás příští pondělí opět naladíte v pořadu neziskovky na Rádiu Aplaus. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.